Hezký večer, Dobrý večer. vítáme vás z Brna, vítáme vás jako účastníky webináře, který běží v rámci projektu SIPO. A ten náš webinář dnes, kterým bychom vás chtěli obšťastnit, tak má název Od deště k prameni. A myslím si, že tak, jak jsme to tady dnes připravovali s mou kolegyní, takže si to určitě užijeme. A abychom nezdržovali, tak já vám stručně řeknu, co bychom tak jako asi dnes s vámi rádi prožili. Nejprve představím kolegyni Míšu, protože Míša bude hlavní hvězdou a hlavní osobou tady tohohle vlastně setkání, protože nás seznámí s tím pokusem a celé si to vlastně prakticky všechno ukážeme. Míša Svojanovská je začínající učitelka na základní škole Veverská Vypíška, takže je to jako osůbka, která je jako hodně spjatá právě s pedagogickou praxí. Míšo, chceš ještě něco o sobě říci, aby to bylo takové jako... Asi ne, jenom to, co dneska vlastně budeme ukazovat, tak vzniklo díky mé diplomové práci a neděláme to teda úplně poprvé, už jsme to dělali i v rámci workshopu tady v Brně oblastním a já jsem to samozřejmě otestovala ve výuce, takže uvidíte něco, co není nevyzkoušeného, ale co normálně jako jde běžně použít. Perfektní, a to tak jako trošku Míša napověděla, že se nacházíme na pedagogické fakultě, takže ono to tady sice vypadá tak trošičku jako ve školní třídě, protože ono to je jako školní třída, ale je to univerzitní školní třída, je to z toho důvodu, že tady máme tu technickou podporu a to připojení je trošičku rychlejší, než jak to je na těch běžných základních školách. No a já jsem teda Petr Knecht, jsem člověk, který tady, já vždycky o sobě říkám, že jsem takový jako vášnivý nebo jako zanícený člověk, který opravdu miluje geografické vzdělávání a působím teda tady na pedagogické fakultě, co je super, tak když se povede nějaká pěkná diplomka, tak jako která fakt jako má co dočinění s praxí, tak to je jako úplně pro mě jako to nejlepší. A co bych chtěl ještě zdůraznit, takže teda ještě vyučuju na základní škole na částečný úvazek a to teda ten zeměpis. Takže zdravím své kolegy, kolegyně ze základní školy Kotlářská v Brně a myslím si, že to tak jako asi je všechno, protože tady jsme se nesešli k tomu, abychom si tady povídali o nějakých jako prezentujících, ale spíše, abychom fakt jako udělali to nejlepší pro ty naše žáky, protože o tom je to především. A co asi bych potřeboval, tak teď, jak to bude probíhat? Já mám pro vás připravenou opravdu stručnou prezentaci PowerPoint, ale opravdu to není nějaká jako sáhodlouhá věc, protože bych rád, abychom si skutečně vyzkoušeli ten pokus. Ale nejprve bych tu prezentaci tedy prošel a řeknu vám z jakého důvodu, zejména z toho důvodu, že v té prezentaci je odkaz, který bych potřeboval, abyste si všichni stáhli. K tomu pracovnímu listu. Já bych jenom chtěla říct, že vlastně ten pracovní list slouží vlastně jakoby takový průvodce celým tím pokusem, takže tam hraje jako takovou docela důležitou roli. A bylo by fajn, jestli třeba máte možnost ještě teďka, než to všechno jakoby začne, si ho třeba vytisknout. Stačí fakt jenom ten pracovní list, abyste si třeba do něho mohli zaznamenávat nějaké poznámky nebo cokoliv, co vás napadne. Tak abyste třeba mohli pracovat zároveň se mnou, protože asi předpokládám, že si doma nebudete teďka chystat, tak abyste ho mohli dělat se mnou, tak aspoň do toho pracovního listu, že třeba pokud tu možnost máte, tak by to bylo fajn. Tak, jmenuje se to Školní geografický pokus prakticky Od deště k prameni a já si to budu takhle tady tím prezentérem přehazovat krok za krokem. Máte tady na nás i e-maily, pracovní e-maily, my operativně komunikujeme, jsme k dispozici, budeme rádi, když nám napíšete, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, eventuálně nějaká další doporučení, protože o tom to je, o té komunikaci. Tak, no a jdeme na to. A to téma, kterému bychom se rádi věnovali, tak asi bych to zarámoval termínem podzemní voda a my tu podzemní vodu máme jako velké téma. A já, když jako takhle operuju ve velkých tématech, protože geografie je především o tématech a tak trošku třeba i o místech, o regionech, tak mám rád, když mi někdo řekne, jako kam to mám zařadit. Protože to jako téma podzemní vody nás asi nejvíce, nebo nejvíce se s ním můžeme setkat třeba v šesté třídě, že jo, v rámci hydrosféry,
Určitě já, co mohu říci, tak tady s tímhle tématem a s tímhle pokusem operují i v 9. třídě, protože u nás na základní škole máme geografii Česka v 9. třídě a tam teda v rámci Karlovarského kraje řešíme vodstvo, lázeňství, takže tam jsou právě ty prameny. Můžete to zařadit i do krajiny a životního prostředí nebo do environmentální výchovy, například téma sucho, které je teď hodně jako populární, a já teda jako ještě musím tak trošku doporučit, někdy to je tak, že když je Den země, tak se zhání různá témata, nápady, co dělat na Den země, aby bylo učiněno zadost takovému tomu environmentálně orientovanému vzdělávání, a ten Den země je proto úplně výborný. Tak, je to teda pokus, který není jenom ten demonstrační, že by ho dělal učitel, ale co je na něm jakoby super, takže si ho mohou právě dělat žáci. Takže může ten pokus být normálně součástí výuky, kdy ti žáci opravdu si to téma ošahují vlastníma rukama. Tak, jedu dál. No a co je teda super, a to teda jako si myslím, že je opravdu dobře, takže to téma a ten pokus můžeme zarámovat cíly udržitelného rozvoje. Těch cílů je celkem 17. Někteří z vás je znáte. Jeden z těch cílů, ta 6, se jmenuje pitná voda, kanalizace, takže vyloženě to nasedá i tady na tenhle směr, a já si myslím, že právě geografické vzdělávání je velmi vhodné právě proto, abychom je, řekl bych, osvěžili, nebo jako abychom ty cíle udržitelného rozvoje co nejvíc zařazovali právě i do těch témat, která jsou víceméně tradiční a která známe z učebnic, takže v tomto ohledu je to jako super. A máme tam teda to znečištění vody, dostupnost, minerální voda, nedostatek vody a tak dále, takže s tímto si můžeme takhle v té výuce hrát, a myslím si, že můžeme tak trošku propojovat zeměpis i s dalšími předměty, třeba s přírodopisem, s environmentální výchovou a tak dále. No a co si odnesete? No tak ten zážitek, ten my už máme, protože jsme se na to připravovali dnes celé odpoledne. Určitě inspiraci, chtěli bychom vám poskytnout tu inspiraci, ty materiály pro žáky ve formě vytiskni a uč, to máme opravdu rádi i v té editovatelné podobě, metodickou příručku, o které ostatně už jsem hovořil, test určený pro žáky, takže je to opravdu připravené tak, že můžete jít rovnou s těmi materiály, které máte v tom sdíleném prostředí, klidně hned zítra za žáky. No a další náměty, ty jsou potom v tom cloudu, teda v tom sdíleném prostředí, protože já jsem ještě našel, když jsem se připravoval tady na tenhle webinář, tak jsem našel několik diplomových prací, které se zabývaly využitím pokusů školních, takže ty diplomové práce jsem také nahrál do toho sdíleného prostředí, a potom tam jsou ještě nějaké další materiály, které můžete a nemusíte využít. Není nic jednoduššího, než si to stáhnout a potom to vymazat, když se ukáže, že to třeba nebude to naplňovat to očekávání. Dobrá, tak jo, tak co vás dnes čeká? Myslím si, že teď, jak vidíte ty body, které tam svítí na vás, takže pomaličku můžeme se přesouvat k tomu, jak to tam máme napsáno, že se jde na věc, ale já ještě musím tak trošku, já vždycky říkám, jako, že špetka teorie neuškodí, ale já to teda nebudu teď prolétat všechno, protože si myslím, že když tu prezentaci máte k dispozici, takže si to můžete potom v klídečku, až po té, co uděláme ten pokus, tak si to můžete potom naštudovat, nechat se ochytřit, a všechno je to k dispozici i v té diplomové práci Míši, a ta diplomová práce je tam teda také v tom vašem sdíleném prostředí. Takže je to tam všechno, je to tam naládované, čeká to jenom na ty zvídavé učitele, aby tomu dali šanci. Takže samozřejmě školní experiment, není to klasická taková jakoby tradiční metoda, která by ve výuce geografie zeměpisu byla běžná, takže už proto si myslím, že tak trošičku jsme možná dostali dnes šanci, abychom o tom něco řekli, a ten experiment je teda super, protože když se na to podíváme, a toto jsou takové grafy, oni jsou takové jakoby hodně nečitelné, ale můžete se mrknout, to jsou grafy, které jsem vytáhl z výročních zpráv nebo různých tematických zpráv České školní inspekce, a tam se vlastně můžete se podívat na tom grafu, který je nazvaný zeměpis, úplně na ten spodní řádeček, takže tam je napsáno z toho pozorování, že jo, které dělají ti školní inspektoři,
že provádíme ve skupinách pokus, pozorování či terénní práci, tak tam úplně ten experiment jako v tom zeměpisu nehraje nějakou jakoby klíčovou roli. A když se podíváte na ten druhý graf, tam máte ty činnosti v hodinách podle četnosti v průběhu školního roku v zeměpisu, tak tam se můžete podívat. Tam někde v prostřed je demonstrační experiment a tam se můžete podívat, že tam modrý prostě zeměpis je nejmenší. Tak. A ten žákovský experiment, který je vlastně čtvrtá položka, jakoby, ale od konce, tak ten se vlastně vůbec v zeměpisu nevyskytuje a to je strašná škoda a myslím si, že tím, že vůbec jako dneska jste přišli a dáváte tady tomuhle webináři šanci a mrknete se na to, neříkám, že až do konce, ale jenom na to, jak budeme ten experiment tady provádět v rolích žáků, protože to je opravdu experiment, který je určený především žákům, tak už tady tyhle grafy budou vypadat potom úplně jinak. Takže to je perfektní. No a celé je to zarámováno ještě tady tímhle. Já teda, kromě toho, že tam máte ten odkaz a ten odkaz už běží v chatu, tak já jsem ještě vygeneroval ten QR kód, takže když si ten QR kód vyfotíte a kliknete na něj, tak se vám vlastně to sdílené prostředí takhle otevře, abyste nemuseli nic přepisovat a je to dobré i právě pro ty mobilní telefony. Několikrát jsem to dnes zkoušel, mělo by to fungovat, protože ony s těmi QR kódy někdy jsou problémy a kdyby přece jen ten QR kód nefungoval, tak mě napište a já vám pošlu okamžitě ten link, takže nebojte se mě napsat, oslovit, protože by byla strašná škoda, kdybyste o ty materiály přišli jenom kvůli tomu, že by to třeba nefungovalo, protože na některých mobilech to třeba fungovat nemusí. Takže toto je jenom ve stručnosti seznam toho, co máte tam všechno k dispozici v tom sdíleném prostředí. A teď už jenom bych rád ukázal, co tam ještě za další slajdy, kdyby se nám náhodou ten pokus nepovedl, protože to je živé vysílání. Dámy a pánové, jako máme velkou pokoru, jo, tady z tohohle typu webinářů, tak tady jsou nějaké obrázky, ke kterým se eventuálně můžeme vrátit. Jak by to mělo vypadat? Máte je tam k dispozici, ale věřím tomu, že se nám to povede, protože máme to nacvičeno. Tak děkujeme tímto za pozornost, ale jenom, že jste vydrželi tu úvodní alias teoretickou část a já bych teď asi pomaličku jako odešel z té scény a dám prostor Míši, aby si to s náma hezky užila. Míšo, je to tvoje. Děkuji, je to tvoje. Děkuji. Tak já bych teda asi na začátku řekla, že teda, jak už jsem zmínila, že ten pokus nebo vůbec tady to, co dneska budu představovat, vzniklo díky mé diplomové práci a hledala jsem nějakou takovou věc, kterou tak, jak už tady Petr zmínil, nepovede jenom jako k tomu, že to bude demonstrační pokus, ale že to bude pokus, který bude provázet celou hodinu a který žáci budou postupně plnit od úkolu k úkolu. Učitel funguje v roli jakoby takového průvodce, to znamená, že vždycky po každé té otázce, které jsou v součástí toho pracovního listu, kde jich je celkem, teď nevím, jestli 8 nebo 9, tak vlastně po každé té otázce 9 dochází k tomu nějaké vzájemné diskuzi. Snažila jsem se najít pokus takový, nebo vytvořit pokus takový, který by šel uskutečnit z běžně dostupných věcí, což většinou, jako třeba i mě, jako učitele, mám doma spoustu knížek o různých třeba pokusech, jak dělat, tak mě vždycky zarazí, že nemám k tomu ty komponenty, které bych potřebovala. Takže se mně toto velmi líbilo. Nebudu úplně si to dávat, jakože to je všechno moje práce. Trošku jsem vycházela z aktivity nebo z asi aktivity Earth Learning Idea. Máte to tam i na konci součástí toho té metodické příručky, kterou jsem vlastně jakoby přeložila. Nicméně všechno to, co potom jakoby ostatní ty kroky a ten pracovní list a to, jaká bude práce s tím pokusem, to už jsem si potom vytvářela sama. To znamená, že v tom Earth Learning Idea nám pouze dali jakoby námět toho, co by se dalo dělat. Tak, v té metodice, kromě toho, že najdete teda nějaké ty teoretické východiska a jaké potřebujete pomůcky a tak dál, tak je tam právě ta druhá strana ještě, kde jsou popsané ty jednotlivé úkoly a je tam k tomu ty fotografie, které máte právě i v té prezentaci k těm jednotlivým krokům, jak by to v tom modelu se mělo projevit. Co v tom modelu všechno můžeme vidět a co dneska uvidíme? Je to tedy zaměřeno na podzemní vodu, na tvorbu pramene
A ještě zároveň je tam k tomu téma znečištění podzemních vod. A to, co je může znečišťovat, jaké látky a jak tady tomu znečištění zabránit. A také to, jak my, běžní uživatelé, můžeme třeba i podzemní vodu využívat ve formě studny. Budujeme si studny. Tak, takže toto všechno bude vidět v tom jednom modelu, což je jako super věc. No a samozřejmě možná vás aj bude zajímat nějaká časová dotace. Já když tady tohle jsem dělala v hodině, tak jsem měla teda tu výhodu, že jsem měla možnost mít 2 hodiny za sebou, což samozřejmě bylo jednodušší v tom, že se jako nemuselo nikam spěchat. Určitě jako je to lepší, když je toho času více, protože pak tam skončíte někde s přestávkou, zazvoní je přestávka, skončíte tam někde s vylitým pískem a tak možná toho času by to chtělo jako více. Ale určitě během těch 45 minut, když už to pak budete vyzkoušený míti, tak by se to určitě dalo taky zvládnout. Takže na tu 1 hodinu zeměpisu by se to určitě dalo aplikovat taky. Já jenom vstoupím do toho, o čem si povídáme. Je možné to udělat i v té klasické hodinové dotaci, že máte 45 minut třeba v úterý a 45 minut ve čtvrtek, akorát je potřeba si to naplánovat tak, že nejprve v té první hodině s žáky všechno projedete, připravíte si je a potom v té další hodině to dokončíte. A ono v podstatě, jak říkám, jo, já mám rád svobodu učitelů, tak ono je možné to natáhnout klidně i na 4 hodiny a věřím tomu, že jako když byste jako úplně měli problém s časem, protože honíme ten čas, každý učitel v podstatě na celém světě má pocit, že toho času je málo, tak ono je možné to zcvrknout i do těch 45 minut. Jako rozhodně bych se toho nadal. Je to naše práce, jak si s tím pohrajeme, jak nás to zaujme a kolik tomu budeme vlastně chtít věnovat. Tak, pojďme teda na to, co k tomu budeme potřebovat. Tak, vidíte tady přede mnou, mám tady obyčejný plech, který většina z vás najde v kuchyni, ideálně s nějakými vyšší okraji, protože jak tam budeme lít tu vodu, tak aby nám nikam nevylila se ven. Hlavní bodem toho je tedy tady taková to vanička plastová, je to běžná vanička, kterou koupíte v něm maso prostě u Lidla nebo kdekoliv jinde, je lepší taková ta trošku větší, hlubší, takže když to takhle jakoby nahnu, tak je to taková trošku ta hlubší a do ní tedy písek. Písek ideálně, klasický, normálně obyčejný, stavební, žádnej takovej ten plážovej, co se dává dětem, aby měli hezký bábovičky, tak ten jsme zkoušeli a ten není tak dobrý, protože tam není tolik těch kamínků a hodně se to potom bortilo. Takže určitě doporučuji klasický, nepřiplácet, koupit si moje ve stavebninách klasický písek. No a pak tady mám pod tím, což vy asi moc zatím nevidíte, tak pod tím je normálně klasické polínko. Ideálně takhle krásně naštípnutý a to proto, že nám to potom dělá krásný sklon toho svahu. Jde použít samozřejmě cokoliv jakoby jiného, co pod to dáte, aby se to trošku zvedlo. Tak, pak budu potřebovat nějaké pohárky, do kterých se bude lít voda. Já jsem na to použila normálně klasický, tady zcela z konu, uřízla jsem si ty konce a ty se tedy dají do toho modelu tady tímto způsobem. Já mám dneska takový trochu už ten písek suší a tady dole je mokré, tak to dobré. A zavrtají se tam. Tak, je samozřejmě možnost buď žáky nechat ten model sestavit jako si samotné, protože když přistoupíme k tomu pracovnímu listu, tak oni hnedka tady na u prvního úkolu mají namalované, jak by měl ten model tedy vypadat. To znamená, že oni si mohou to klidně sestavit sami, anebo vy už jim to klidně tedy můžete do té hodiny přinést sestavené. To už zase záleží na tom, jak si to každý z vás udělá. No, potom dál budeme potřebovat vodu, ideálně buď v nějaké flašce, nebo pokud ve třídě je umyvadlo, tak se dá načepovat i tam nějakou nádobku, ze které se ta voda bude nalívat do toho modelu. No a pak potřebujeme nějakou žičku, se kterou budeme pracovat a potravinářské barvivo. Potravinářské barvivo já používám tady takové gelové, jde koupit normálně v těch potřebách pro cukráře, pro dneska toho je těch obchodů hodně. Nevím, jestli by se dalo použít normálně takovýto běžný v sáčku. Myslím si, že jako barví dostatečně. Dokonce oni přímo v tom Earning Lord Idea měli doporučené jenom jako kávu, takže tam to asi chce vyzkoušet, aby to zbarvení bylo dobře vidět. Tady fakt jako to barvivo, když se rozpustí, tak je vidět opravdu dobře. Takže to už mám tady rozpuštěné, nachystané ve skleničce.
A to je teda modrá barva. A to je teda modrá barva. Samozřejmě můžete mít, jakou chcete. Jo? Ale modrá je na tom písku dobře potom vidět v té vodě, takže modrá je dobrá. No a pak tady mám dvě takové papírové, tady to takhle dám, dvě papírové kuličky a ty mě budou simulovat potom odpad, který namočím právě v tom barvivu. Takže to jenom tady už mám takhle jako přednachystané. A já ještě doplním ty dvě papírové kuličky. Tak to je normální, obyčejný papír, který utrhnete a uděláte z něho kuličku. Přesně tak, není to vůbec speciální. Není to nic na tom speciální. No a pak tady mám ještě, tady vidím tady záběru, tady ty klasické kartičky, které doma určitě všichni máte, jich spoustu z různých obchodů na různé slevové akce a tak dál, takže můžete využít. A ty budou sloužit potom jako vlastně ochranné pásma nebo ochrany před nečištěním té podzemní vody, to si potom ukážeme. Takže dá se použít i třeba nějaký karton z krabice pevnější, ale tady ty plastové kartičky poslouží taky velmi dobře. Tak, takže jdeme na to. Já nemám ráda moc slovo pracovní list, nevím proč, ale prostě je to pracovní list, no. Ten pracovní list byl tedy vytvořený tak, že tedy provází celým tím experimentem. Na úvod jsem na tom pracovním listě zařadila takový jakoby motivační obrázek, kdy tedy tam máme takovou bublinu, kde je napsáno, že voda je běžná součást našeho života a že pokud jí máme dostatek, ani nevnímáme, že existuje. A odkud se ale vlastně ta voda bere a jak vypadá její cesta, což má vést jakoby takové motivační k tomu, jaké téma nás dneska čeká v té hodině. A možná, že i žáci by mohli teda popřemýšlet o tom, že teda vůbec nevnímáme, že tu vodu máme a že bychom mohli třeba zjistit, odkud pochází. No a máme tady jakoby tedy řečeno v tom textu pod bublinkou, co nás vlastně dneska čeká. To znamená představení té hodiny žákům. To znamená, že podzemní voda se skrývá pod našima nohama. Dnes se podíváme na to, co podzemní voda je, jak vzniká, jak ji můžeme využít, jak dochází k jejímu znečištění a jak ji před tímto znečištěním chránit. Což jsem řekla na začátku, co všechno v tom modelu uvidíme, tak tímto způsobem těm žákům můžeme nastínit, co tedy dneska všechno se naučí. No a pak už máme tedy tu první otázku. Tam vlastně je řečeno, že žáci tedy před sebou mají model, který znázorňuje vznik podzemní vody a že si mají tedy zkontrolovat všechno to, co mají na tom obrázku 1, který už jsem ukázala, že mají všechno tak, jak to mají před sebou. Říkám, tady je ta možnost, buď že jim to nachystáte, nebo si to nachystají sami, podle toho se potom dá třeba změnit zadání té otázky. Tak a tady vlastně žákům tedy předáme něco a budeme po nich v té první otázce chtít, aby popřemýšleli o tom, co vlastně vidí, co to má vlastně jako ten model simulovat, co to je. To znamená, že většinou přijdou na to, že to je tedy nějaký výhřez krajiny, nějaká část krajiny, že tady máme nějaký svah, že to simuluje to prkínko a že tedy tady ty pohárky, že to jsou nějaké pohoří. A řekneme jim tedy, že budeme do toho pohárku nalívat vodu a že to je tedy nějaký déšť, kterým budeme tou vodou tedy simulovat to, že prší. Takže tímto způsobem oni si tady do toho pracovního listu zaznamenají, můžeme jim třeba dopředu dát čas, popřemýšlejte si, co vidíte, zaznamenejte si odpovědi a pak si o tom společně jakoby to zkontrolovat. No a já, když jsem vlastně celé tady to dělala v rámci té diplomové práce, tak já jsem to měla, ta diplomová práce byla založena na tom, že šlo o experiment jako vědecká metoda. To znamená, že jsem ve dvou různých třídách učila stejné téma, ale dvoumi odlišnými způsoby. Jeden z nich byl taková běžná moje výuka pomocí pracovního listu, hodně s žáky jsme diskutovali, ale bylo to uděláno tak, aby vlastně všechny ty otázky byly víceméně stejné a abychom docházeli ke stejným závěrům. Jediný ten rozdíl byl ten, že ta experimentální skupina měla tedy tu možnost vidět to i na vlastní oči anebo vidět to tak, jak by to v té krajině mohlo probíhat. Pomocí toho modelu. Pomocí toho modelu, přesně tak. No a právě když jsem to tvořila, tak jsem si uvědomila, že mi v tom pracovním listě původně chyběly vždycky po každém tom cvičení takové jakoby zhrnutí toho a vytvoření si nějaké vlastní definice,
Vždycky ke každému tomu úkolu, ať už co je to ten pramen, co je to ta podzemní voda, co je to znečištění, jak se do té vody může dostat. Takže jsem tam vlastně potom nakonec ke každému té otázce ještě zařadila tady tuto otázku, takže tohle už je taková vylepšená verze, která vlastně vznikla díky tomu, že jsem to celé vyzkoušela v rámci té diplomové práce a mohla jsem porovnat právě obě dvě ty třídy, které tedy měly to stejné téma pomocí dvou způsobů a všimla jsem si, že když ty žáci si zapisují i ty definice, tak je to pro ně takové jakoby lépe srozumitelné a možná i lépe zapamatovatelné. No a tím definice myslím to, že vlastně ten žák si sám tu definici vytvoří. To není, že mu jako řekneme, hele, podzemní voda je to, co je prostě podzemí. Ale chceme po těch dětech, aby si tedy nějakým způsobem vytvořili tu definici sami. Možná se jako máte ty zkušenosti, že samozřejmě je to pro ně dost často problém nějakým způsobem ty myšlenky utřídit a vytvořit z toho nějakou jednu větu, tak aby dávala hlavu a patu. Já jenom doplním, že je to také kvůli tomu, abychom takhle jako trošku po cestě nestráceli tu geografii. Protože ono, jako tam je obrovské riziko, že ti žáci si to ale opravdu jako hodně užijí. Řeknou si, jo, wow, my jsme dělali pokus, ale vlivem toho, že je tam taková ta vášeň, tak může dojít k jakémusi pocitu, že se vlastně nic neučí, jo? Že je to jenom jakoby zábava. Takže tady tohle je strašně důležité, protože my si musíme držet neustále ve škole tak trošičku i nějaký ten obsah. A ten obsah si myslím, že touto formou je to nejlepší, co se může stát. Protože jednak je tam teda taková ta aktivita, která je, řekněme, hodně zaměřená i na nějaké, říká se tomu správně česky hands-on, ale současně pořád na podkladě nějakého obsahu. Jo, to znamená, že vzhledem jakoby k tomu, co vidí před sebou, tak by tedy měli přijít na to, že ta podzemní voda je tedy nějaká voda, která bude pod tím povrchem té země a že se tam dostává pod ten povrch nějakým vsakováním té dešťové vody a že vyplňuje nějaké různé pukliny, dutiny, pory právě jakoby v tom podzemí a že se tam může začít hromadit, což samozřejmě ještě většina z nich asi na to zatím nepřijde, ale v momentě, jak tam nalijeme tu vodu, tak už na to potom přijdou. Tak, dostáváme se k úkolu číslo 2, kde mají žáci za úkol se zamyslet nad tím, v jaké části nádoby s pískem se začne objevovat voda, pokud ji nalijeme do těch pohárků. A chci po nich, aby si tu odpověď zaznamenali předtím, než tam tu vodu nalijí. To znamená, že musí si popřemýšlet, když tam začnou lít tu vodu, co se vlastně začne dít. Že nebude stýkat tady někam po povrchu a nebude mi odcházet pryč, ale že se opravdu začne teda vsakovat dovnitř. A co se s tou vodou začne dít? Já ji tam přece nemůžu lít do nekonečna. Ona někam prostě, jak už se tam nevejde, tak musí někudy ven. A kudy? Jo? Takže tady po nich tedy chci dáte jim nějaký čas, aby si potom popřemýšleli. Většinou tedy pracují ve skupinkách, takže tam mají ten prostor k nějaké tedy společné diskuzi. No a zaznamenají si tedy odpověď před nalitím, tak jak se domluví v té skupince. No a potom tedy provedou to nalití. Takže já si tady nachystám vodu do toho, do odměrky. Z začátku, dokud ten písek není ještě moc nasáklý tou vodou, tak se nelekejte, té vody je tam jako potřeba nalít i docela hodně, myslím si, že to aspoň budou tak dva tady ty pohárky. Ale zase neuspěchat to, nelít to tam pod parou, protože pak už se to zase promočí moc a už tam zbytečně jako lije se té vody hodně. A pak už ji tam i hodně potom stojí. To znamená, fakt to chce trošku trpělivost i těm dětem to říct, že jako ať nepospíchají. A možná i díky tomu, že tu krabičku máme průhlednou, tak se dá krásně i dívat, co se děje vlastně v tom podzemí, což my běžně nevidíme. Takže já začnu lít. On se ten pohárek vždycky jakoby naplní a začne to pomalu klesat. Takže potřeba si chvilku počkat a ne to přelívat. To stejné se ostatně děje i v přírodě. Přesně tak. A když té vody je potom moc, tak samozřejmě odchází po povrchu a nevsakuje se do toho podzemí. Tak, takže chvilku budeme čekat. Nicméně vy můžete třeba i sami začít taky hádat, kam, ale předpokládám, že to pro vás je tak strašně jednoduchá otázka, že to ani možná nemá smysl vyslovovat, kde se nám ta voda teda objeví a co se s ní teda stane.
Nebude to úplně čistá práce, celkově naše práce dneska s modelem, bude potřeba si do toho i jako zašpinit prstíky, takže ono potom, jak to navlhne, tak je potřeba to trošku i třeba uplácávat sem tam, tak je třeba dobrý mít, to jsem vlastně pak ani neukazovala, tady nějaké ubrousky. Jednak na nějaké drobné nehody s vodou nebo pískem. A zejména potřísnění potravinářské. Jo, no, ano, potravinářské barvy, on na to pozor. Myslím si, ale že jde vyprat, teda děkuju, než jsem si jistá. Tak, a mě se tam pořád ještě zatím nic moc nehradí. Já mám dneska, teda nehromadě, mám dneska takovej suší ten písek, protože jsem to nechala přes noc už nachystaný v krabičce, tak mě na povrchu trošku vyto. A já myslím, že už to tady tak jako... A kdybyste viděli ten detail, tak postupně ta hladina na těch horách klesá níže a níže a lze to pozorovat normálně v reálném čase. Tady to moc vidět není, ale to nevadí. To nevadí. A ono to přijde, jo? Ono to fakt jako... Musíte naměřit. Si říkáte, že jako nic, nic, nic. Ale ono se to fakt dole pak začne objevovat. Ale je potřeba tomu trošku dát ten čas. Tady toto je asi taková ta nejdelší část toho pokusu. Pak už to všechno jde docela relativně jako rychle a snadno. Ale to za zamokření toho písku a toho, než se ten pramen objeví, tak to nějakou dobu trvá. Ale musím říct, že ani my nevíme, kde se ten pramen jako přesně objeví. Jo, v té já už tady už tu vodu už začínám vidět. Tak já už mám někde tak jako tady. A už to tady začíná, jestli můžu poprosit o detail. Tak tady už se nám začíná, možná, já, jestli bych to ještě trošku takhle jako nevím, to si nepomůže. Co? Jo, takhle, jo, jo, výborně. Tak vidíte, že už to tam začíná se krásně hromadit. A ono to za chvilku právě pak si teda najde toto místo, kde se nám to pak normálně přehoupne přes ten okraj a prostě toto. Já už tam toho víc nebudu nalívat, to zase nemáme zbytečně mokrý. Tady je potom dobrý si to třeba trošku jako upravit a trošku to zatížit. Tak, já tam mám tady takový plastový okraj, takže se to chudák nemůže vylít ven. Špatně jsem oddělala obal od masa. Tak. Takže to máme vlastně tady první úkol hotový, nebo druhý už. Takže tady si tedy žáci napsali to před nalitím vody, pak teda něco viděli a mohli tedy zjistit, jestli jejich hypotéza byla správná nebo nikoliv. A zase tou druhou částí toho úkolu tedy si zaznamenat buď tu správnou, anebo tu potvrzenou odpověď, nebo nějakým způsobem ji třeba přeformulovat jinak. Tak. No a tady zase se dostáváme té otázce, jakoby co jsme v tomto úkolu viděli a co chceme po žácích, aby si z toho odnesli. To znamená, je to otázka, která, nebo úkol, který byl zaměřen na vznik toho pramene. To znamená, že místo, kde podzemní voda přirozeně vyvěrá na zemský povrch, se nazývá pramen. A pramenem tedy začíná každý vodní tok. To znamená, že po ní chceme definici, co to ten pramen je a jak tedy vzniká. Že to je tedy ten vývěr té podzemní vody. Tak, děkuji. No, a teď se dostáváme k tomu tématu toho, jak vlastně člověk může tu podzemní vodu využívat, protože podzemní vody je v celkovém počtu nějakých 30% ze zásob sladké vody na zemi, takže to je docela i velké číslo. Takže samozřejmě lidé tuto podzemní vodu využívají, dost často je velmi zdravá, bychom mohli říct, čistá od různých těch, nebo spíš doplněná o nějaké ty minerály, takže ji lidé běžně používají jako dobrý a cenný zdroj pitné vody. Takže tady v tom třetím úkolu budeme chtít po dětech, aby zkusili přijít na to, jak mohou nebo jakým způsobem mohou tu podzemní vodu využívat a jak by ji mohli zachytit ještě předtím, než se objeví ve formě toho pramene. Já jsem tady dala trošku malou nápovědu pod tu otázku. Samozřejmě zase je možnost nechat je v tom trošku plácat anebo jim trošku pomoct. A to tak, že já jsem dala nápovědu, že to zařízení, protože já tedy učím za Brnem, tak většina dětí bydlí v rodinném domě, tak jsem dala nápovědu, že zařízení, které možná máte doma na zahradě, anebo také, že v pohádkách na dně sedí žába. Takže v tomto případě už asi většině dětí dojde, že by to teda mohla být studna.
A na ten prázdný řádek si tedy zaznamená, že to je studna. No a zase pod tou otázkou mají, proč je pro člověka ta podzemní voda důležitá a jakým způsobem ji může využít. To už je na základě nějakých těch společných diskuzí, které vedeme u toho třetího úkolu, jakože jak byste tu podzemní vodu mohli využívat, proč si myslíte, že je důležitá, k čemu ji můžeme využívat. Tak. A to si tam tedy potom zase zhrnou a zapíší svými slovy. No a ve čtvrtém úkolu po dětech budeme chtít, aby si právě v tom modelu vymysleli místo, kam by tu studnu umístili a zdůvodnili, proč zrovna vybrali toto místo. Tady potom asi už by to chtělo trošku, protože s tím modelem chceme pracovat dál, tak úplně nechceme, aby třeba ta studna byla uprostřed, teda na kraji, protože pak tam budeme dělat to znečištění, samozřejmě ono by se to tam jako projevilo, ale je třeba potom dobrý říct, bylo by lepší v rámci toho, že chceme pracovat dál, abyste si ji potom vyhloubili doprostřed, ale klidně oni můžou navrhnout i jiná místa a můžeme si zase, než to do toho začneme hloubit, říct, ano, tam by to mohlo být taky, ano, tam by to mohlo být taky, jasně, super nápad, ale pojďme si to teďka všichni udělat tady, abychom mohli s tím pracovat dál. Tak, takže oni tedy vytvoří nějakou tu teorii, kam by tu studnu dali a my po nich v pátém úkolu chceme, aby si vzali žičku a aby tu studnu tedy vyhloubili v tom našem modelu. To znamená, že si tam udělají takový to, a teďka právě nastane ten moment, kdy je potřeba si trošku ušpinit ty prstíky, ideálně je tam trošku zabořit a tu studnu trošku zpevnit jí ty okraje. Možná i třeba, když té vody je tam hodně, tak klidně trošku jakoby odlít. A když se to hodně, ta studna bortí a je vidět, že té vody je tam fakt jako hodně, tak to dát pryč, aby to úplně tak neplavalo. Jo? Tak, takže vyhloubíme tu studnu a chceme po dětech, aby vlastně vyhloubili tam tu díru, která má reprezentovat tu studnu a buď teda nalili znova do pohárku vodu, ale většinou to není potřeba, protože my po nich chceme potom jakoby popsat, co viděli, co se stalo. To znamená, že oni si tam popíšují, že když to vyhloubili, teď nevím, jak moc je to dobře vidět, že tam vevnitř se začne objevovat v té studně ta voda. Ta studna no? Tam opravdu je a je plná vody. Tak, no, teďka vlastně ona, jak se potom vždycky se přiklopí, tak se tam ta voda objeví. Jo, takže to je ta naše studna, říkám, dá se klidně do toho nalít ta voda, pak je tam krásně vidět, jak se zase ta studna zaplní, takže opravdu je to takové na vyhrání si s tím a dívat se, jak to pracuje. No, to není moc vidět. Musíme spíš takhle, asi možná, no, ty jsi mi tady zbortil ten. Tak. Já myslím, že dobrý. I to že se to může tam, stát běžné studně. Že to tam je vidět. Tak, super, teď už mám úplně krásně plnou. Tak. Takže si popíší tedy, že potom, jakmile vyhloubili tu studnu, tak se v té studni začala tedy objevovat nějaká ta voda, kterou právě my můžeme využívat, ať už jako zdroj teda pitné vody, anebo třeba zdroj na zalívání zahrady nebo na cokoliv jiného. Tak, a teď se dostáváme tématu znečištění těch podzemních vod. Logicky by bylo tu vodu znečistit a pak ukázat, jak ji ochránit. Ale my tady trošku ten úkol otočíme, nebo spíš tady to ukázání otočíme. A to z jednoho prostého důvodu, protože já když teďka bych si tu studnu zašpinila, tak už by se mě jako hůř čistila od toho barviva. Tudíž já nejdřív vám ukážu, jakým způsobem se dělá ochrana těch podzemních vod. A pak tu ochranu vyndáme a podíváme se na to, co se stane právě s tou vodou v té studni. Takže samozřejmě, myslím si, že jsou to i případy, které se běžně dějí, že lidé mají studnu, tu využívají a pak jim tam někdo vedle postaví, já nevím, nějakou čističku třeba odpadních vod nebo něčeho a tu studnu jim to zaneřádí. Tak anebo třeba se zruší ochranné nějaké pásmo, které tam dříve bylo a je problém na světě. Tak, máme tedy otázku číslo 6 a kde mají v popisku, že do modelu si mají, právě tam mají tedy ten obrázek, kdy tam mají namalováno, ukázáno, jakým způsobem si tam mají vložit ty plastové kartičky nebo třeba ty kartony a jakým způsobem si tam mají zakopat ten jejich poklad, ale odpad. To znamená, tady uprostřed mám tu studnu, kterou jsem si vyhloubila a tady při těch krajích mám tedy ten odpad, který budu zakopávat. Tak, odpad si musím tedy
utvořit. To znamená, že si ho dám do toho barviva, trošku ho tam poválím, aby se ten papír nasákl tou vodou. Tak to jsou ty kuličky, o kterých jsme hovořili. Papírový, obyčejný. Papírový kuličky, cokoliv. Tak, trošku si to opřu tu lžici, abych si ten písek nezaneřádila, abyste pak neříkali, že už jsem si ho ušpinila, proto je tak špinavý, ale abychom fakt krásně viděli ten odpad jako takový. Tak. Míšo, já ti ještě skočím ano, do řeči. Kolik jsi tam dala toho potravinářského barviva? Jako špetka nebo jako celá lžíce? Nebo jako kolik toho potravinářského barviva je potřeba? Ale tady tohle barvivo, to je fakt jako extrémně barvící. Jo? Já ho používám normálně doma na pečení na dorty. A ono je gelové, má to takovou jako gelovou konzistenci. A stačí ho opravdu jako trošička. Tady tahle krabička stojí, myslím, 100, takže věřím tomu, že vám vydrží na celou éru vaší jako učitelské kariéry, protože jako pokud s tím teda nebudete doma péct, takže jako vydrží fakt jako dlouho a fakt ho stačí úplně maličku. A navíc tady toho taky tolik jako nepoužijete. Samozřejmě, jako když těch žáků je více, tak je potřeba jako nachystat si těch skleniček více. Ale vidíte, že mě tady toho zůstane fakt jako hodně. Tak, já jsem se zase zpátky ušpinila. Tak, a jdu na to. Takže mám studnu, dám si tam ty oddělovače, no, ty bych zapomněla, který mě tu studnu hezky takhle jako uzavřou, zamčou. Tak. Tak. Tady si takhle někde. Tam strčím. Se od toho úplně neumazala. Takhle to tam zahrábnu. Tak. To stejný na druhou stranu. Dám si dírku. Strčím to může tam demonstrovat třeba místa s odlišným horninovým složením. Přesně eventuálně tak. Místa třeba s nepropustnými jíly, které se často používají právě. Tak. A dám to tam k tomu odslonění. Výborně. Tak, teďka v tuto chvíli nalijeme, zase chceme po dětech, aby nalili tu vodu do pohárku, protože po nich chceme, aby viděli, že když jsou tam tedy tady ty zábrany kolem té studny, takže když tam naliju tu vodu, takže ta voda ve studni zůstane krásně čistá. Takže naliju vodu, začne se mě zase víc plnit ta studna, a nic moc se nestane. Takže zase chceme po dětech, aby nalili tedy tu vodu a podívali se, zda voda ve studni zůstala čistá, a pod obrázek napiš, co jsi viděl. Jo? Takže zase napiš, nalili jsme vodu, viděli jsme, jak už zase tady vytýkala dál, studna se plnila. A teď ten odpad, tak můžu poprosit zase na nějaký ten detail, teď už je tady vidět, tady po těch stranách, a je to krásně vidět, tady to možná, teď nevím, na jakou tu stranu, jo, dávám to dobře. Tak tady je vidět po těch stranách, jak se mi začíná objevovat to modré barvivo. A to je právě to, že to začíná stýkat okolo toho, tady to ještě dám trošku víc doprava, tam se mě to zatím tolik ještě neprosáklo, ale tady vlevo už je to fakt vidět krásně, jak se to začíná zabarvovat, jak to teče tady takhle okolo. A ta voda v té studni zůstává pořád krásně čistá. Jo, sice se mi to tady dole v tom rybníku objevuje, ale to nemá nic společného s tím, že bych měla zašpiněnou studnu. Tak, takže si děti zapíší, že jsme viděli, jak to znečištění nebo ten odpad tedy vytýkal dál, ale že voda ve studni zůstala čistá. Ale pozor na to, můžeme se podívat tady dole, že pramen už čistý není. Mm-hmm, jo, přesně je tak. Klasická situace, která se běžně děje mm-hmm. právě v přírodě. A tohle může být problém. Jo, tady fakt je krásně na tom barvivu vidět, jak se to na té vodě tak jakoby drží a jak to jede. Fakt jako, je to moc hezký. Jako fakt to na to oko to vypadá moc hezky. A jak si ta voda nalézá v podstatě to, tu cestu, která je vlastně jakoby nejsnazší. Jo? Takhle můžeme trošičku i tomu prameni pomoci a můžeme se podívat, že ten zdroj znečištění je zdánlivě někde, kde se nás to třeba vůbec netýká, ale na druhou stranu, díky tomu, že ten pramen máme někde třeba trošičku už dále, tak stejně to neznamená, že bychom byli imunní vůči tomu znečištění. Přesně tak. Tak, no a jdeme na bod 7, kdy tedy budeme chtít, aby se vymuly ty oddělovače a znova se nalila voda do těch pohárků. No, a zase se má popsat, co se stalo s tou vodou v té studni. Takže já vyjmu tady oddělovače. Je potřeba, musím to tam sem, a zase je potřeba tedy nalít trošku té vody
A je potřeba zase chvilku třeba počkat. Třeba někdy se nám stalo na tom workshopu, že? Měli jsme tam 4 ty modely, ve 3 se to objevilo krásně a u toho 4. to pořád ne a ne se objevit, ale nakonec se to i potom tam objevilo. Takže jako nezoufat a počkat si. Rozhodně nelít vodu bez hlavě. A tak, nalívu ještě, aby se to pořádně propláchlo. No a tady už právě z toho boku, už to tady začíná, tady trošku vlevo, už se mi to tam, ona je tam taková pěna, tady tak trošku jako rozvířnu v té studni, ale nešahám do písku, že nemějte strach, že bych podváděla, nebo vám to tam nějak simulovala, ale vidíte tady, teď už je to krásně vidět, tady z té strany, že už se to tam začíná objevovat i v té vodě a ono postupně, víc nám to jde z té levé strany, nebo u mě z levé strany, že to postupně začne prosakovat i z té pravé. Je třeba dobrý si ten odpad zakopat trošku výš než ta studna, protože jakmile to dám někam sem, tak samozřejmě už mě to tam jako bude hůř, je lepší, když je ten odpad výš než je ta studna. Takže dobře si jakoby rozmyslet to umístění těch jednotlivých prvků, které tam budu dávat. Takže když si to potom takhle necháte delší dobu, tak potom za nějakou dobu třeba s dětma, než si budou psát ty odpovědi, tak potom najednou uvidí, že toho znečištění je tam čím dál tím více, protože se to tam postupně nalívá nebo tak jako teče, protýká. Tak. Takže tady si zase žáci napíší, že když výmuli ty oddělovače, které nám tedy simulovaly buď nějaké to ochranné pásmo nebo nějaké ty nepropustné horniny, takže ta voda v té studni začala být tedy znečištěná. Tak, toto si tedy zaznamenají, tuto odpověď, a docházíme k otázce číslo 8, kde tedy je vysvětleno, že ty oddělovače nám demonstrovaly právě ty ochranné pásma nebo ty nepropustné horniny a že na základě těch výsledků z těch úkolů 6 a 7, což bylo to znečištění v té krajině a tomu, co viděli, že když tam ty oddělovače byly, takže jsme tu vodu v té studni zašpiněnou neměli, až když jsme to vyndali, takže se tedy zašpinilo, tak na základě toho mají popsat, jakou funkci mají právě tedy ty naše oddělovače, to znamená ty ochranné pásma nebo ty nepropustné horniny. A zase si tedy vytvoří nějakou svoji odpověď na toto téma. Výborně. Tady je ještě v tom pracovním listu troška teorie. Hovoříme tam o ochranných pásmech, ochranná pásma prvního stupně, ochranná pásma druhého stupně. Ochranná pásma prvního stupně slouží k ochraně vodního zdroje v bezprostředním okolí, ale jinými slovy, tam, co tím chceme říci, tak zkrátka teď už všichni, doufám, chápeme společně se žáky, že kdyby tam to ochranné pásmo nebylo a každý si mohl vyvíjet aktivity, které třeba mohou tu vodu i tu podzemní nějakým způsobem znečistit, tak je velká šance, že ty vodní zdroje ztratíme, že o ně přijdeme právě kvůli tomu, že budou znečištěné. Mm-hmm. Tak, takže je tam jakoby právě tam ještě potom řečeno, že by to mělo být vždycky budováno z minimální vzdálenosti 10 metrů od toho odběrného místa, protože potom tam je na to taková otázka v tom testu, to já vám potom ještě k tomu se ještě dostaneme, ten si potom ještě projdeme. Tak já tam ještě dolu vody, aby se nám to tam ukázalo víc, jsem to trošku, ano, co tam pořád vidět. Tak, no a dostáváme se tedy k poslední otázce a to je otázka číslo 9. A to je otázka, jak se do podzemních vod to znečištění dostává. Jaké látky vlastně způsobují to znečištění těch podzemních vod? Takže toto už je otázka, kterou tedy nevidí v tom modelu. Většinou ty děti přijdou na to, že je to nějaké skládky. To asi byla úplně nejčastější odpověď, na kterou přišli. A pak samozřejmě společnými silami přijdeme na to, že jsou to třeba i léky, že se dostaneme i k tématu, že by se léky neměly volně vyhazovat, ať už do popelnice nebo do záchodu splachovat. Různé nějaké sirupy, antibiotika a tak dál, že se to má odezdávat do lékárny, takže můžeme si to rozšířit i o toto téma. A že tedy ty látky způsobují to znečištění té podzemní vody, kterou chceme třeba nějakým způsobem využívat, která je pro nás nějaký cenný zdroj a může to vést tedy k nějakému tomu uvědomění o té ochraně toho životního prostředí. Přesně tak. Já jenom vstoupím do debaty. Já bych chtěl upozornit, že to, že tady spolu my takhle povídáme, tak to neznamená, že by to tady nepracovalo. To tady celou dobu pracuje. To znamená, ten model je opravdu jakoby šikovný, protože on je životaschopný. Takže on opravdu tady můžete vidět, že ten pramen neustále teče a už teda jako ta jeho kvalita není z hlediska té čistoty nějaká, jako řekněme,
100% a co je teda dobré, ještě říci, že my když bychom teď zalovili a vyndali ten zdroj toho znečištění, tak to vlastně vůbec nic neřeší, protože ještě velmi dlouhou dobu ta voda neustále bude znečištěna. A to je právě jako dobré říct, že jako to je trošku problém. Já jsem včera, když jsem si to chystala, tak mě napadla právě jedna věc a teď to vidím, že by to vlastně šlo taky udělat, že by šly ty kroky klidně přehodit, tak jak jsme je teďka udělali. Ale je to podmínka ta, že by to nebylo moc jako zavodněné a že by se to celé nezbortilo, protože tady krásně vidíte, jakoby ty dvě cesty toho znečištění a uprostřed pořád jakoby jenom jemně to znečištění. To znamená v momentě, podle mě, kdyby se tam teďka dali ty oddělovače a znova se to zalilo, ono by to nějakou dobu trvalo, než by se ta studna zase pročistila, ale bylo by na tom krásně možná i vidět to, že tímto způsobem by se ta studna dala jakoby dodatečně vyčistit. No. Takže to stojí ještě za zvážení, to mě včera napadlo, když jsem nad tím přemýšlela právě. Tak, takže to máme tedy vlastně ten pokus jako takový a tím pro nás, bych řekla, jakoby ta hodina v té škole jakoby končí. Samozřejmě je tam prostor pro spoustu dalších otázek, ono z těch dětí toho vypadne docela dost, takže ono vás to zavede zase i ještě do jiných témat, na tom to je to krásné, co na vás děti všechno vytáhnou a na co všechno musíte zodpovídat. No a ještě se můžeme teda podívat na ten test. Já bych jenom chtěla říct, že ten test, jako proč byl vytvořený, proč tam vůbec je, protože já jsem ho potřebovala na to, abych mohla tedy vyzkoušet do té své diplomové práce, abych mohla otestovat ty dvě třídy, protože já jsem to měla založené na základě, která ta třída získá více znalostí, jakoby na základě znalostí. Proto ty otázky v tom testu jsou takové více i znalostní. Bych nechtěla, aby nám potom bylo vytýkáno, že se tam ptáme na samé znalosti. A je to z toho důvodu, že prostě jsem potřebovala tedy otestovat tu míru těch znalostí těch dětí, které to zažili běžným způsobem vyučovacím a které to zažili pomocí té formy toho experimentu. Výborně, já ještě do toho vstoupím. Tam jde totiž o to, že vy klidně můžete už nyní skončit, jako v té vaší hodině, pokud budete pracovat s žáky a budete přesvědčení o tom, že to jenom stačí a že použijete si ten pokus jenom takhle jako na nějakou demonstraci a ten zbytek jim třeba řeknete. Ale vím, že někteří učitelé, ale to nejenom učitelé, ale třeba i vedení školy, ředitelé, zástupci, mají rádi známky a my bychom tu možnost rádi nabídli. Takže tahle možnost tady je, ale rozhodně to není tak, že vám ji vnucujeme. Jo, opravdu musíme každý vzhledem k těm svým potřebám si s tím nakládat a my teda projdeme ten test, takže pokud vás ten test nezajímá, tak si to klidně můžete přetočit trošičku jakoby dopředu, pokud nás sledujete teda ze záznamu. A ještě teď už se dostáváme do toho finále, tak bych chtěl upozornit na důležitou věc. My tam totiž máme chat, ten chat je poměrně živý, my to určitě jakoby nestíháme všechno usledovat, protože my to vlastně ani nevidíme, co se tam všechno odehrává, ale jsou tam ty Q a A. A na to já potřebuju opravdu jako upozornit, protože to Q a A, to je přesně ten segment toho našeho webináře, kde očekáváme, že byste měli dávat nám případné otázky, na které my se budeme snažit nějakým způsobem zodpovědět, pokud budeme toho samozřejmě schopni. Takže poprosí to okýnko ještě s tím chatem, že byste nám tam dal. Já jsem tam viděla tady, tam byl takový jenom takhle. Jsem tam viděla, že má tady někdo zkušenosti, že pokud žáci nemají zkušenosti s podobnými metodami, většinou se pokus mine didaktickým účinkem. Je potřeba žáky pokusům učit, protože tyto metody je nejen v geografickém myšlení posouvají. Souhlas. Jako jo, ale třeba já bych řekla ze své zkušenosti zrovna tady u toho, že jsem nenarazila úplně na žádný jako velký kámen úrazu toho, že by nebyli schopni ty děti si to jako zvládnout. Nepřijde mně tam nic takového, co by se mělo úplně minout tím jako účinkem. Musím říct, že jako většinou to fakt děcka bavilo, byli šikovní, viděli tam fakt ty věci, které tam vidět měli a říkám, nemyslím si ani, že bych měla štěstí jako na ty třídy, ale opravdu jsme si pěkně jako popovídali, zadiskutovali, fakt jako pracovali moc hezky. Myslím si, že to není ani nic těžkého, že by tam potřebovali nějaké speciální jako znalosti k něčemu nebo speciální dovednosti třeba. Takže fakt jako za mě je to právě tady to taková jako jednoduchá verze
toho, jak to udělat. Jinak určitě zdravím Petra Trahorše, což je vlastně autor toho dotazu. Samozřejmě je to tak, ale na druhou stranu já vždycky říkám, že je potřeba někdy začít. A pokud začít s experimentem ve výuce geografie, tak tenhle pokus je naprosto dokonalý. A hlavně je tam k tomu i ta potřebná podpora. Protože někdy to je tak, že máte spoustu různé inspirace, materiály o tom, co s těmi žáky dělat, ale nikdy to není dotažené fakt až do té podoby, že máte ještě i pro ty učitele tak trošičku nějakou podporu třeba v podobě těch pracovních listů ve formě vytiskni a uč. Takže já bych asi potvrdil, že je potřeba to zařazovat do výuky častěji, ale na druhou stranu je taky na nás, a to třeba i na pedagogických fakultách, že jo, nebo na těch lidech, jako jsme třeba my, na diplomantech, nebo na lidech, kteří se zabývají třeba tak trošičku i tím výzkumem, abychom dávali těm učitelům podporu. Takže určitě ano. Jdeme na test. Jo, já jenom, že tady bych možná zareagovala na nějakou tu otázku z toho chatu, ty tady vidím. Tak jaké byly početné skupinky? Já jsem je teda dělala po 4, to si myslím, že to je takový jako ideální počet, možná i jako po 3 by klidně šlo. Ono samozřejmě má to jednu nevýhodu tady tento pokus, to musím říct. A to je ten, že si prostě do té hodiny musíte donést podle počtu těch skupinek ty vaničky toho písku. A co si budeme říkat, jo, jako není to lehké, má to nějakou svoji váhu, a když jdete po chodbě tady s tolika plechama s krabičkama písku, tak se na vás ostatní kolegové dívají, jako že jste se zbláznili. Ale samozřejmě chce to i trošku nějakou jako buď zručnost, anebo si teda pozvat děti, aby vám to odnesli. Ale dostat to do školy je taky perlička. Takže samozřejmě je super, když třeba máte školní pozemek a můžete se tady takhle jako řádit na tom školním pozemku. A takže samozřejmě je to na vašich možnostech. Ty skupinky bych jako řekla. Ale samozřejmě, čím víc těch modelů tam v té jakoby třídě je, tím je to mnohem lepší, protože si to ty děcka zažijou mnohem lépe, než když je jich skupinka po 10 a 2 dělají a ostatní koukají. Pak je taky super třeba říct si, že by si v té skupince mohli rozdělit nějaké role. To už se potom dostáváme třeba k dalším těm kompetencím, naplňování a tak dál v té skupinové práci. Jo? Takže když už si na tom potom takhle popřemýšlíte, nějakým tom větším měřítku, tak jako zjistíte, že se opravdu tam dá pracovat na více těch možnostech, ať už je to nejenom naplňování těch rámcových vzdělávacích cílů, ale i posilování těch kompetencí. Tak a ještě jsem tam viděla, pro jakou věkovou skupinu se experiment doporučuje. Já myslím, že se nedoporučuje pro žádnou věkovou skupinu. Já myslím, že se to dá dělat jak v té 6, tak i v té 9, jak jsme mluvili za začátku o tom zaštítění toho tématu, ať už do té hydrosféry, nebo třeba v rámci té 9 nebo 8, Česká republika, životní prostředí, nebo nějaká ta ochrana, ta environmentální, to je vlastně, myslím, průřezové téma, ne? Určitě by se to třeba dalo udělat i ve vlastivědě, na prvním stupni. Proč ne, že jo? Takže myslím si, že to nemá omezené žádné věkové doporučení. Jinak já si to dokážu představit i na střední škole. Samozřejmě nebudeme jim říkat děti. A trošičku si to upravíme, aby to bylo věkově přiměřené. A eventuálně tam můžete doplnit nějaké další znalosti, třeba které vyžadujete k maturitě, nebo eventuálně v rámci geografického semináře, eventuálně nějakého jiného semináře. Zkrátka spoléháme na to, že my jako učitelé jsme profíci a že si to dokážeme hezky přizpůsobit, takže si to buď přizpůsobíme směrem jakoby nahoru, anebo si to přizpůsobíme taky směrem dolů. A dokáží si to představit, myslím si, i na bakaláři, třeba na vysoké škole, protože tam jde jenom o to, jak právě Petr Trahoš říkal v jednom ze svých dotazů, abychom z toho se snažili vytáhnout ten didaktický účinek, nebo jak jsme tam o tom hovořili. Takže jde jenom o to, jako kolik toho budeme chtít vyžadovat, očekávat. Já ještě je tady jedna otázka, která se mně líbí, a to tady se někdo ptá, kde se dají dohledat další typy na pokusy. Tam na začátku jsme zmiňovali ty diplomové a bakalářské práce, které byly součástí vlastně toho výzkumu k té mé diplomce, kdy já jsem hledala nějaké ty podobné diplomky zaměřené na toto téma. Takže určitě ty dvě, které jsme tam dali, tak jsou dobré. Jedna z nich je věnovaná přímo jenom pokusům k meteorologii a klimatologii, tuším. A ta opravdu, tato má hezky nafocené každý ten pokus. Je tam jediná nevýhoda, a to toho, že to nebylo nikdy vyzkoušené v praxi. Proto já jsem chtěla zase dělat něco trošku odlišného a díky tomu vzniklo tady toto. Sice je to jenom jeden pokus, ale za to vyzkoušený a za to vlastně s plnou tou podporou těch pracovních listů. Tam pouze jsou to pokusy, jakoby, co můžete udělat, ale už si k tomu musíte udělat tu přípravu, když byste chtěli třeba k tomu nějaký ten pracovní list nebo něco.
takového, že to není jenom ten demonstrační pokus, který předvedete vy jako učitel. No a potom je tam odkaz na tu jednu knihu, a ty jsi to tady nezmiňoval, ano, ta kritická místa, to jak, nevím, jak se to jmenuje, kritická tele? Místa kurikula. Kurikula, ano. A tam jsou také nějaké možnosti, jak se... A tam právě zajímavý, že kolegové tam psali, byl tam výzkum na to téma, že právě zeměpis upadá a že je potřeba toto. A bylo zajímavé, že tam dávali nějaké ty tipy a právě většina z nich bylo formou nějakého experimentu. Takže tam jsem sama byla právě překvapená, protože výsledky, pokud se budete nudit a chtěli byste si tu diplomovou práci přečíst, tak tam právě zjistíte, že já jsem sama byla překvapená, a to tím, že se vůbec ty pokusy jako v tom zeměpisu jako takovém nedělají, že to přírodovědný předmět a že třeba v chemii, fyzice jsou běžnou součástí. Nenašla jsem k tomu ani téměř žádnou didaktiku. Takže ta jako opora a podpora je velmi malá. A pak jsem sama byla překvapená, že ti autoři jako to dávají jako jednu možnou cestu, ale my k ní vlastně nemáme žádné, jako zatím je to na nás, abychom si to vytvořili, nějaké to portfolio. Tak asi to dorazíme, ty otázky. Když už jsme se do toho pustili, tak než teda jakoby ten test, já tam totiž vidím, zdravím Vojtu Kašpárka, předcházelo pokusu nějaká hodina věnovaná teoretickým znalostem tématu, tak to já vlastně mohu hovořit jenom za sebe, protože já teda musím říct, že vlastně nevím, Míšo, jestli tobě jakoby tam nějaká hodina předcházela. Ale já teda ze své vlastní zkušenosti na rovinu říkám, že žádná teoretická vyloženě jakoby hodina, protože já jsem to probíral v té 9. třídě v rámci Karlovarského kraje, neprobíhala, ale já tu teorii dávám teda až jakoby potom. Protože já si nedokážu představit, že přijdu do třídy a teď si donesu všechny tady tyhle pomůcky a začnu tam jako hrnout nějakou teorii, protože ti žáci to nedají. Oni to prostě nevydrží, protože oni budou chtít jít rovnou na věc. Takže já bych asi doporučil, pokud nějakou teorii, o které teda částečně hovoříme i v rámci toho pokusu, protože jde jenom o tom, kolik toho času budeme tomu věnovat. Takže když si řeknu, tak budu tomu věnovat 4 hodiny, no tak tu teorii můžu tam postupně jakoby krájet i v průběhu. A tím pádem asi tak. Ale doporučoval bych to spíš než předřadit, tak až potom. A u mě teda žádná jako průprava nebo zaškolení do toho tématu, nebo jak to říct, jako nebylo. Že tomu žádná hodina nepředcházela. Já jsem opravdu jako přišla a dokonce to aj, protože já když jsem to dělala, tak my jsme ani nebyli ještě v tom tématu té hydrosféry, protože jsem to potřebovala udělat, abych mohla jít ke státnicím a zavčas to jakoby zapsat. Takže to bylo tak nějak jakoby pro ně i, bych řekla, vytržené z kontextu. A sama jsem byla překvapená a oni jako ty děti o té podzemní vodě jako ví toho docela dost. Myslím si, že přijdou na spoustu věcí, takže myslím si, že není potřeba, a opravdu to není jako nic těžkého. A díky tomu pokusu, jak to tam fakt jako vidí, to, co se v té krajině děje, to, co normálně pozorovat nemůžou, opravdu kudy si ta jako voda razí tu cestu, tak si myslím, že nepotřebují vůbec žádné znalosti. Ale to je to právě to krásnější, si myslím. No a pak se tady ještě někdo ptá, že v tom chatu nemá ty odkazy. Prosím vás, to všechno najdete v té prezentaci. Jo? Takže v té prezentaci, když si stáhnete tu prezentaci, tak tam to myslím na nějakém tom slajdu bylo všechno na jednom slajdu, ty materiály, které, o kterých jsme tady teďka mluvili, ať už to byly ty diplomové práce, nebo ten odkaz teda na tu moji diplomku, a nebo ta kniha, ty kritická místa. A nebo můžeme pana administrátora poprosit, co se teď přesně stalo. Dál ještě jednou. Tak. Tak já nevím, teď mě tam už netrkl do oka žádný ten zajímavý příspěvek, ale když mě to takhle necháte, tak já to sem tam tak jako budu sledovat, když tam na něco přijde, tak se k tomu vyjádřím a pojďme teda ještě se vrhnout na ten test. Já bych ho neprobírala úplně nějak zvlášť jako do detailu. Víceméně jsou tam dané ty otázky, ty, co vždycky byly na konci té každé otázky v tom pracovním listu. To znamená, svými slovy popiš, co je podzemní voda, vysvětli, jak podzemní voda vzniká. Takže to jsou všechno jakoby ty definice, které si ty žáci právě měli vytvořit. A právě proto, protože většinou v těch jako testech, co si budeme říkat, ty otázky tímto způsobem jsou dělány nebo koncipovány, takže bychom měli po těch dětech chtít, aby si to předtím nějakým způsobem vytvořili sami a ne, aby se něco učili naspamět, nějak napapouškovat nějakou odpověď, kterou my jim dáme. Takže tady tedy to kopíruje vyloženě ty otázky, které jsou na konci každého toho úkolu. Pak je tady otázka právě, že prameny označení pro místo, kde a mají doplnit, to znamená, kde ta podzemní voda přirozeným způsobem vyvírá na ten zemský povrch. Tam je potřeba si říct, co od těch žáků tedy chceme, jestli nám stačí to, že nějakým způsobem vytéká, vyvírá,
důvěra, jaké slovo třeba chceme uznat, neuznat. Já myslím si, že cokoliv, že se dostává ven, je vlastně jako správně. Není potřeba lpět na těch správných slovech, si myslím úplně v tomto případě. Tak, pak mají zdůvodnit, proč je pro člověka podzemní voda důležitá. To znamená, že je to důležitý zdroj sladké vody. A napiš, jak můžeme tu podzemní vodu využívat. To znamená jako zdroj buď pitné vody, anebo jako zdroj užitkové vody, o čem to jsou věci, o kterých jsme se bavili v rámci těch diskuzí, těch jednotlivých úkolů a v rámci potom, co si vždycky sepsali na konci toho pracovního listu. No a v šesté otázce mají doplnit následující odstavec, to znamená, že podzemní vody mohou být ohroženy znečištěním, člověk zásoby podzemní vody znečišťuje látkami, které jsou těžko v přírodě rozložitelné. Těmito látkami jsou například, takže to už jsou vlastně to, co bylo v tom pracovním listě, ta otázka 9, co to všechno, jakoby to zneškodnění může být, že to mohou být ty léky, hnojiva, nějaké skládky, cokoliv dalšího. No a pak je poslední otázka a to je otázka číslo 7. A tady už jsem chtěla, aby to bylo trošku praktické, aby se nám zase do toho testu nedostalo jenom to, že tam budeme mít samé ty znalosti, ale aby bylo vidět to pochopení toho, toho, kam si třeba umístit tu svoji studnu. To znamená, že já jsem tady vytvořila takový plán, že na svém pozemku zjistíš, že máš velké zásoby podzemní vody a chceš tuto vodu využívat. A protože jsi náruživý zemědělec, tak zároveň máš na svém pozemku uskladněné i velké množství hnojiv. No a tady k tomuto úkolu mají celkem 4 otázky. To znamená, že mají do plánku zaznačit, kde si vykopou studnu a zdůvodnit zároveň, nejenom, že tam udělají tečku, protože to oni můžou si propisku a kamkoliv ji do toho plánku prostě dát a neřešit. My chceme vědět, že tomu opravdu i rozumí. To znamená, že na druhou stranu potom napíší odpověď, že tu studnu bych vykopal zde, protože a to odůvodnění, proč to tam vykopat. Mají tam dokonce i trošku nějaké, aby to bylo, protože už kartografii by mohli mít za sebou, takže už tam mají i nějakou značku, kterou použít pro tu studnu. Zároveň je tam dole i měřítko. To znamená, že si tam můžeme vyzkoušet, jestli opravdu někteří mají ten důvtip toho, že si tu studnu umístí zhruba nějakých těch 10 metrů od těch hnojiv, o čem jsme se bavili v rámci těch ochranných pásem, že by to tímto způsobem mělo být ochráněno. To znamená, že v tom úkolu 3 a 4 mají popsat pod plánkem, jak by zabránili té kontaminaci vody z hnojiv a zase to navrhované řešení znázorní případně v plánku. To znamená, buď tedy tu studnu vykopou dostatečně daleko, ale bylo by fajn, aby třeba nebyla zase tak daleko od domu, a nebo tedy vykopou studnu blízko, uvědomí si, že to není úplně dobře a zbudují tam třeba nějaké jiné možnosti, nejenom ochranné pásmo těch 10 metrů, ale nějakou třeba jinou ochranu, nějakou bariéru nebo něco takového. Já ještě bych do toho vstoupil, protože vy, tím, že máte tady tyhle všechny materiály v editovatelné verzi, tak pokud třeba byste chtěli použít jenom tady tuhle část, co znamená jenom tady ten problémově orientovaný úkol, alias řešení problému, tak si to z toho můžete jenom výjmout a opravdu jako použít jako jakýsi materiál pro žáky, který by vlastně to učivo celé zhrnul i aplikačně, a ty ostatní můžete hodit pryč. Takže je to jenom na vás. A já tady tuhle úlohu opravdu jako mám rád, jo, hodně ji miluju, takže doporučuji to i tímto způsobem udělat. Protože vím, jako, že někteří učitelé jako nemají úplně rádi ten znalostní způsob výuky, ale tady ty aplikace, které se pochopitelně bez znalostí neobejdou, tak jsou jako přesně to, jo, po čem krásné to použít. Ověření toho, jakože tomu tématu porozuměli. A hlavně není to jenom o tom to tam fakt jako zamalovat, ale že tam po ní chceme i to vysvětlení, proč to tedy jakoby zrovna teda umístit tam. Takže. A krásně se to zarámuje vlastně celá ta hodina, celý ten pokus. Dotáhneme už i do podoby jakéhosi zhrnutí, jakési rekapitulace a můžeme to důstojně uzavřít. Jo. Tak já nevím, můžeme dát třeba prostor, jestli má někdo nějaký dotaz a chce se zeptat jako přímo jako nepsanou verzi, nebo to nejde, nebo jde. Tak jestli někdo třeba se chcete na něco zeptat, jako že si zapnete mikrofon a přímo na nás hodíte nějaký dotaz, tak teď je buď možnost. A jo, a musí se přihlásit, prej. Aha. Nevím. Výborně. Jinak z naší strany už je to jako všechno, takže si vás třeba něco napadlo k tomu,
tak se samozřejmě můžete zeptat, jsme připraveni na to vám odpovědět. A děkujeme, že jste přišli, že jste tu s námi a že jste vydrželi. Já bych možná poprosila, třeba jestli vy máte něco takového jako super, tak jak jsi říkal ty na začátku, že třeba tam můžete hodit něco třeba svýho, my budeme rádi do toho chatu jako inspiraci zase pro určitě, nás určitě. Ostatní. A vidím Verča Lokajčková. Verča Lokajčková, zdravíme, naše absolventka. No, moje spolužačka, bakalář. tak asi nikdo nechce po nás nic, dobře. Dobře, a co tak, questions and answers? Taky se tam nic neobjevilo, koukám. Tak Vojtu, taky zdravím. Zdravím, chtěl bych se zeptat, která z těch tříd měla lepší výsledek? Data s tím pokusem, či spíše teoreticky zaměřenou hodinou? Jo, tak to jsem tady ještě neřekla. Tak, výsledek byl takovej pro mě, nevím jestli překvapující, ale spíš jako opravdu jsem se to snažila dělat poctivě, takže fakt jako říkám, že jsem s tím nějak s těmi výsledky nešibovala a opravdu jsem jela poctivě. A výsledek byl takový, že o trošinečku lepší byla ta klasická skupina, jako která se učila normálním způsobem. A právě já jsem tam jakoby došla k tomu, že když jsem porovnávala ty výsledky, tak tam mě právě trklo to, že v té původní verzi tady toho pracovního listu chyběly ty otázky pod těmi úkoly, to, co jsem říkala na začátku. Že tam neměli to shrnutí jakoby té definice, které jsem se potom ptala v tom testu, že měli problém prostě s tou formulací. To znamená, to byl ten důvod, proč jsem to tam potom přidala. Je pravda, že už jsem potom znova neskoušela jakoby ten test na těch jako dětech, když jsem to učila znova tady s tou vylepšenou verzí, že bych jim znova dala ten test, abych zjistila, jestli jako se to zlepšilo nebo ne. Ale dle mého jakoby osobního nějakého pohledu na tu věc si myslím, že to byl ten přínos, který tam právě chyběl té experimentální skupině. Ale bylo to opravdu jako o minu. Já teď možná někde mám, protože tady tu diplomku mám sebou, tak možná tady najdu ty procenta. Ale víceméně mě to řeklo, že oba dva ty způsoby jsou prostě správné. A vzhledem k tomu, že já si stojím za svojí výukou, což možná teda zní trošku jako to, ale že si myslím, že jsem odvedla jakoby tu nejlepší práci, jakou jsem mohla. Takže když ten experiment se povedl jako velmi v těsném závěsu, tak to pro mě vlastně byl velký úspěch. Takže asi ta... O jinými slovy, jako nebyla tam ta efektivita, ale teď se musím bavit o tom, co to je vlastně ta efektivita, protože ten test byl především znalost. No vůbec celá ta, jakoby ten výzkum byl na základě toho, kolik jakoby ty děti získají znalosti, takže to bylo postavené jakoby na těch znalostech. Ale no. Pokud bychom... Je to měřitelné. Přesně tak, pokud bychom měřili to, jak si žáci tu hodinu užili, eventuálně, že zažili něco, co jako nic lepšího, věřte tomu, už ten den jakoby ve škole nezažili, tak to byla geografie jednoznačně vítězem. Takže musíme se bavit vždycky o tom, jako co nám to dává, co nám to bere, ale pokud bychom jeli vyloženě opravdu jako po těch znalostech a po té faktografii, tak ten experiment úplně není jakoby ta metoda, která by jako nás obohatila o nějaké jako hory znalostí. To jako ne. Jo, jako směřujeme k něčemu jinému, směřujeme ke kompetencím, směřujeme spíš takovému tomu, jako té aplikaci soustažnosti k běžným životem, pracujeme s těmi analogiemi a to je právě to, co často v té výuce chybí. Protože je právě hodně taková teorie. Píše, no, že tady se děti právě učíte spolupráci, následovat ty instrukce od učitele samozřejmě a že to samozřejmě nejde změřit. To znamená, já když jsem strašně řešila ten cíl, všichni určitě to máte dávno za sebou, takže jako víte, že vytvořit cíl té diplomové práce, jako co vlastně chci tím zjistit, tak nejdřív jsme jeli po motivaci a po různých tady takových to jako možnostech, ale potom nakonec jsme se rozhodli pro ty znalosti, které jsou nejlépe změřitelné právě díky tomu testu. No a řeknu teda ty výsledky, vyšlo mě to, že 66% ku 62, co se týká těm znalostem, znalostí. Takže jako opravdu ten výsledek byl minimální. Uh-huh. Nebo ten rozdíl toho výsledku. Uh-huh. Tak, výborný pokus, zrazit především v 6. třídě. Pokusy děláme velmi často, půda, salinita a tedy. Pokusy žákům často evokují nějaký problém, či otázku, který se pak se zápalem věnují v dalších hodinách a je hezké sledovat, jak se diskuze na pokusy mezi žáky někdy přesune do přestávky. To určitě to je jako úplně super moment, když zazvoní a děti ani neví, že zazvonilo. A super, že pokusy rozvíjíte komplexně, především jeho myšlení, jasně, no. Jo, tak jinak děkujeme za to, zdravíme Honzu Hercíka, já jako teď asi bych mohl udělat i trošičku reklamu, protože Honza Hercík
dokončil nedávno perfektní portál pro učitele a jmenuje se Geoskop. Takže když si dáte Geoskop jenom takhle jako třeba do Google, tak vám vyjede opět plno zajímavých materiálů, které jsou jakoby, řekněme, jako inovativní, moderní, ale hlavně jsou teď čerstvé. Takže zdravíme Honzu Hercíka a děkujeme. Za mě velice děkuji a zdravím do celého Česka. Vše dobré a vše dobré pedagogické úspěchy v roce 2023 přeji. Tak děkujeme, že jste to s náma vydrželi až do konce a doufám, že to někdo vyzkoušíte. A kdybyste to vyzkoušeli tak, a měli jste z toho třeba radost a dobře to dopadlo, tak v té prezentaci tuším na nás byly tedy nějaké kontaktní údaje, tak třeba klidně budeme rádi, když napíšete, jako fakt, jako asi to je taková nejlepší věc, nebo pro mě by to bylo takové, jakoby ocenění té práce, která mě stála spoustu nervů a času a že opravdu se to někomu líbilo a povedlo, takže jako určitě za to budu vděčná. Takže na mě třeba myslete a když se mě ozvete, tak určitě vám třeba i jako odpovím, protože to pro mě je nové, nedělám to běžně, je to pro mě premiéra, takže určitě budu vděčná. Dobrá. Tak Míšo, jo? Děkuju. Tak děkuju za spolupráci. Děkujeme i naší technické podpoře. Nashledanou. Nashledanou. Mějte se hezky, pěkný večer.